jet na start 200. Brzda pravá 4 krat ven. 80. Horizont 100. Horizont 120. Bude brzda levá 5 plus. 70. Brzda pravá 5. 120. Pro brzdy levou 4 plus za strom. 70. Pro brzdy pravou 4 plus. 100. Levá 3 minus, váže levá 2,60 a brzda pravá 5 ostrá, 20 levá 10 středem delší, 70, pro brzdy pravou 5 ostrou, 80 vlásenkou, levá 2 u svodidel, váže pravá 1, 70, pro brzdy levou 1 vlna, pravá 2 minus ostrá, 40, levá 3 dlouhá ven, 100 vlásenkou, levá 2 půl, 70 levá 2, 70 pro brzdy pravou 2 minus pozor, 60, pravá 1, levá 2 hrby, váže pravá 1, 80 a bude brzda pravá 4 ostrá, 80, levá 1, 60, levá 1, 50, pro brzdy levou 2, do pozor pravé 5, středem na koberec, 40, brzda levá 5, za tyč ven, 20 na dieť, levá 5 na křižovatce, 60, brzda pravá 10, za tyč a za svodidla, utáhne, do levé 2, 40, pravá 3, do brzda levá 10. 100 vlásenkou. Levá 1, 30, pro brzdy pravá 2 delší. Do pozor levé 7 na most, pozor klouže, bordel. 30, pravá 10 delší. 70, pro brzdy pravou 4 plus za strom, 20 levá 5 plus kat, 60, horizont středem, do pravé 2 plus, 300, brzda retardér zleva pomalý, váže horizont 60, brzda pravá 10, středem ostrá na křižovatce, 100, horizont středem 200, horizont pravá 1, vlevo asi trochu kaluž, 50, pro brzdy levá 3 dlouhá, pozor, a 100, brzda retarder zleva moc pomalý. Pravá 1, 70, pravá 1, váže levá 1 kat, 250. Bude brzda retardér úplně zleva, úzký. Horizont 50, pro brzdy pravou 3 minus kat, bordel, 50, levá 1, 200 vlásenkou, pro brzdy horizont levá 1, 70, pozor, pozor, brzda retardér zleva pomalý. 30, horizont středem do pravé 1, do levé 2 plus, 50, pro brzdy pravou 2 minus ven, 20 pravá 5 minus ostrá zabalí. 200 vlásenkou. Horizont středem 100, levá 2,
80, levá 1 váže horizont 60, pro prsty pravou 2 mínus mírně kat 100, prsta pozor pravá 1, do levé 4 mírně kat 40, pravá 2 tyč ven 50, prsta pravá 5 delší 50, levá 2 ven 100, pro prsty levou 1, do pravé 3 mínus za strom 40, prsta levá 5, mírně kat 70, pravá 3 mínus středem, váže levá 2 mínus dlouhá ven 30, levá 3 mínus mezi svodidla, klouže moc, trochu písek 40, brzda, moc bordel, retarder zprava rychlý 120. Pravá 1, 70, pravá 1, 70, levá 2 full, váže levá 1, 60, pro prostě pravou 3 dlouhou, asi bordel, 40, pro prostě levou 3 mínus, 40, pravá 1, ven, 40, prsta pravá 8, váže levá 8 dlouhá, 40, pravá 1 ven 50, pravá 1 středem, levá 1 dlouhá na koberec 70, levá 1 50, pravá 2 plus 120, prsta levá 4 plus mírně kat a cíl.